Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u 47. návodu na tvorbu Minecraft pluginu a dneska si ukážeme takovou bonusovou věc ke konfigu e a to sice takovou, že vy jste chtěli, abych ukázal pokud, že boolean, jak se dá získat z konfigu, jo? takže že budete mít v konfigu například zapnuto a buď se tam nastaví true nebo false false, false, ne, false se to píše takže já udělám takový jednoduchý příkaz a pak si to vysvětlíme dál, takže public boolean on comment je pravda, že jsem to neukazoval, tak chápu, že někdo někdo málo to experimentuje, tak tak to ukážu sender sender, comment zase do toho kecama už píšu blbosti string label, string Argus, importujeme všechno a rovnou si dáme return statement a nějaký příkaz, takže if um, if uh, if get name ach bože tady tečka equals ignore case příkaz, teď mě nenapadá nic jiného a uh, v onEnable samozřejmě musíme mít save default config config tak a uh, teď jednoduše uděláme if get config get boolean a to nám dá právě jo v configu budeme mít zapnuto a buď true a nebo false si tam nastavíme. False. Takže get boolean. Zapnu to. Zapnu to. a v případě, že chceme, aby to v konfigu, že když to bude v konfigu napsáno true, tak, tak, aby, tak aby se to něco stalo, aby se stalo to, co bude tady v těch závorkách, tak tam nemusíme psát to rovná se true. A v případě, že chceme, aby tam že se to, Aby se to stalo, když, když tam bude napsáno false, tak tam musíme dát tohle, to rovná se false, a nebo před, celou, před tu podmínku dáme takhle vykřičník. Jo, takže třeba sendr .send Message. zapnu to, zapnu to. Tak ještě si vytvoříme teda ten config. Je to fakt jednoduchá věc, tohle. Člověk se nesmí bát experimentovat jo, třeba si zkoušet get config a teď o, ctrl a mezerník nám napíše všechny. O, teď se mi to zrovna načítá. Nám vypíše všechny jakože o, metody, které se dají, zrovna můžeme použít. Ach, teď proč, proč se to teď musí načítat tečka a teď, teď, právě nám to ukáže, ale když, když si to takhle smažeme, tak můžeme dát ctrl mezerník a ukáže nám to všechny. Všechny ty věci, metody, které můžeme použít, takže get, get, většinou to začíná na get, a najdeme si třeba to boolean, jo, a pak můžeme použít, pak můžeme použít uh, to get boolean a ten uh, ctrl a mezerník k tomu, aby se nám to dopsalo, aha, tak nemůžeme, A Vždycky mi to funguje a teď zrovna to nefunguje. No prostě takhle. Tak, takže v konfigu budeme mít zapnuto true ze začátku. Ještě si zaregistrujeme teda ten příkaz. Get comment příkaz. Tečka set executor this. A plugin email. Tak dnešní díl fakt bude hrozně krátkej. Name plugin prostě version 1.0 autor bla bla bla. Nechce se mi teď psát. Petrosaurus. O, boolean, Takhle jo, ještě tečka main. O, description bla bla bla. Comments. Lomeno příkaz teda Description. bla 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 Tak a ukážeme si to teda ve hře. Tak k tomu, aby jsme plugin otestovali ani nemusíme zapínat Minecraft. Funguje nám to v konzeli Takže když napíšeme teda lomeno příkaz, tak nám to napíše, že zapnuto. Pokud máme v konfigu nap nastavený to true, true. Teď tam můžeme teda dát false. Tak já já si to udělám pomalu vypnout. Teď buď reloadujeme server, nebo já jsem si udělal takový plugin manager plugin a pm zap, zapnout. Plugin, znova ho zapneme, tím se nám uh, znovu načte config a lomeno příkaz. Aha. Tak se to musí vypnout, já nevím. Já jsem to ještě neskoušel, tak pardon. Tak šup. A Teď teda lomeno příkaz. Jo, ani se nestalo. Dobrý, tak se to musí reloadovat. To ani, to ani nevím. Jo, protože tady máme teda to false. Takže takhle se to dělá jednoduše. A um, děkuji za zhlédnutí Budu se těšit příště a ahoj.